Ahoj Petr Lhedi, vítám vás u Domos Car Talk a jsme v epizodě s Honzou Červenkou a začíná jí druhá část. My jsme už stihli probrat začátky Honzy Červenka jako Petr Lheda. Stihli jsme probrat tvoji novinářskou kariéru a převážně vlastně část, jsi byl ve Speedu. Stihli jsme probrat i spoustu jako příběhů, historek velmi zajímavých. A než se od toho odprostíme, tak já jsem totiž v jednom z vydání červen 2003 s Johankou Mikovou a BMW 2003. OK. No, jenom byl článek, když chlap opravdu miluje. Výtažek ze článku. Takovýhle článku jsme napsali na mrak. Tak si vyber, buď já nebo on. Zbal si věci, já se zatím trošku projedu, jo? A pak ještě ve Volant TV si zmiňoval, že auta vlastně jsou jako boty. Takže já bych tohleto tak nějak chtěl jako zaobalit. A trošičku to jakoby zjist, kouknout ti do hlavy malinko. Pojďme začít s těma ženskýma. Hele, já nevím. Já když jsem teďka požádal svoji přítelkyni o ruku, tak my máme... Počkej, jako veku? No. Děláš si srandu, já to nevím. Už loňský let, já jsem jí požádal o ruku. Gratulace, to super. Děkuju. A tak mě Veka říká, a vážně se chceš po třetí ženit? A já říkám, hele, mě ty lidový oslavy docela baví, jako jo. Super. A tam je důležitý říct... A jste furt spolu, ne? Jo, jsme pořád věku. Já jsem předtím měl 12 let, tak jsem měl přítelkyni, manželku, ten sak byl naprosto skvělej, než bohužel jsme přestali přikládat těch kamínek. Takže to tak, že nám vyhasnul takový ten vohínek. Ale ten vztah byl skvělej, já proti sebe nemůžu říct vůbec jako kamna, nic. Ne, že jo? No, potřebuješ nový kamnás, já nevím. Ale předtím, co jsem měl první ženu, tak to bylo strašně vtipný a to mám jako fakt výbornou historku. Okay. Protože my jsme tehdy, to bylo v roce 2009, tak jsme začali pořádat Caterham Academy. Kdy vlastně jsi si koupil Caterham a v rámci toho, že jsi koupil Caterham, tak si dostal rok závodění zdarma. My jsme tě naučili závodit od malých závodů až po velký závod. Aha. A věnovali jsme se těm lidem a opravdu jsme z nich dělali ty řidiče. Takže z takových těch pitomců, co nám řídit, tak jsme na konci sezóny měli závodníka. To je na operát, tak to bylo moc fajn. A já tehdy jsem zjistil, že ten Caterham nutně potřebuju, že jo. No, a takže jsem si s ním svéz, z Bindia Passer, tenkrát tehdy měl CSR-ko, tak jsem se s tím CSR-kem, pak jsem se s nějakými dalšími maketama, jasně. Pak jsem se svéz se spoustu dalších aut a jsem se vrátil zpátky k tomu Caterhamu. A hele, to stálo, jako to bude dneška, ty Caterhamy jsou hrozně drahý. No, a už tehdy byly hodně drahý. No. A fakt to nebyl dobrý nápad, jako z finančního hlediska si to auto koupit. Ale jinak ale to byl výborný nápad. Ale jinak to byl samozřejmě skvělý nápad. A já jsem tehdy přišel domů a říkám doma, miláčku, co by si říkal na to, že by, kdyby jsme si koupili Caterham? A ona mi říká... To je nejhorší no, to Caterham, to já nevím, to je strašná blbost, ne? A já, aha, tak nic, no. A odešel jsem. A ona za mnou přišla třeba za půl hodiny a říká, proč jsi se mi na to ptal? A já, no, protože já jsem si ho včera koupil. Ježiši! Takže... Tak to je skvělé. To bylo to první manželství u konce, jo? To bylo to první manželství. Ono to nebylo úplně jako u konce, ale bylo to jeden z těch střípků. Protože já jsem vlastně si vždycky dělal tak trošku jako věci po svým. A vždycky jsem říkal, že ty auta jsou mojí součástí. A já jsem měl úplně jasně daný jako ten žebříček těch priorit. A ty auta... tak jsou tam zatraceně vysoko, pořád, jo. Takže Caterham jsem prostě potřeboval, tak jsem si ho koupil, nikdy jsem toho nelitoval, do dneška to nelituju, vrátil jsem mi zpátky, pořád si myslím, že to je úžasný auto a vlastně jsem tak hrozně spokojený. Já s tebou nemůžu než jako víc než souhlasit, protože já totiž, proč jsem tohleto trochu vytáhl, mě totiž to zaujalo z toho důvodu, že já mám takovou svoji teorii. Já tomu říkám domova teorie GT3. Jo. Jsem zvědavý. No, a vidíš, protože všechny věci byly vymyšlené už. Jo, přesně. No. Protože my jsme tohle vlastně nestihli nikdy probrat, jako když jsme na některých cestách a podobně. Ona v podstatě ta, já doufám, to snad nebude poslouchat žádná holka tyhle ty podcasty. Ty vás, no, dobrý. V každém případě je to velice jako prostý. Prostý? Taky. pokud vlastně několik typů autařů, že jo. Můžeš mít pěknou ochcávku v RSu, jo, naleštěnou, tohleto hezký prostě ukážeš někde na srazu, tobě to dělá radost, což o tom to hlavně je, aby ti ty auta dělaly radost.
seš rád, že se to líbí a podobně, ale většinou s tím prostě jako netaháš, že jo, mm-hmm. tolik. Pak jsou autaři, nebo další typy, ale já hlavně teď se chci bavit o nás, no. Autaři, kteří prostě ty auta mají samozřejmě rádi, protože hezky vypadají, nebo chceme je mít pěkný, staráme se o ně, ale hlavně chceme drtit. Hlavně prostě s nima chceme zažívat. Ježíno tvrdě, ale s láskou. Přesně tak. Ano. Ano, tvrdě, ale s láskou. A v podstatě my se na tom hlasi shodneme, že prostě Porsche 911 GT3 je pro takový dlouho typ autaře, jako jsme my, v podstatě ten svatý grál. Ale má vysoký provozní náklady. Ale může to být ještě horší. Jako, no jasně, jasně. No a teď jde mi vlastně o to, že to je úplně ten dokonalý porovnání s tou ideální manželkou v životě. Protože prostě já vidím Porsche 911 GT3, ne RSO, ale GT3. Tak já Touring. Nebo ano. Touring s máš manuálem. Prostě pro, ano, Touring s manuálem je ano. Ta prostě wife pro ten život. To je to jedno auto, který chceš mít v té garáži. Já po tady tom autě říkám, že no. GT3 Touring je auto, který si můžu představit v garáži, protože ano. Bych s ním zestárnul. Ano, to je ono, to je přesně ono, Honzo. Ano. A ve finále vlastně já úplně vidím, jak bych to auto si vzal na cestu do školy s dětma. Jo, pak si prostě dojedu do Lidlu pro croissant nebo něco. Pak si rozmyslím, že si zastavím v kavárně za kamarádem, tak si to zaparku, dám si kafíčko a jenom si uvědomím, hele, mohli bychom se ženou jet třeba někam, já nevím, do Alp, uděláme si nádherný výlet. A ve finále, pokud mi jebne a řeknu si, že to vezmu přes ní, tak to budu drtit na ringu a to auto bude všude perfektní a bude, neříkám, že to bude nejpohodlnější při cestě třeba do toho, na ten ring, ale prostě to auto chceš v něm bejt, chceš ho řídit, chceš to s ním zažívat. A to je přesně ta jako manželka, že? Prostě chceš tohleto s ní sdílet. Ano. No. Mě jednou, jeden můj kamarád, starší chlapík, který si toho hodně vodil, tak říkal, že správná ženská, tak je milující máma. Ano. Že je to milující matka. Že je to výborná kuchařka. Ano. Že je to výborný kámoš na cesty. Ano. A že v posteli je to děvka. A přesně tady všechno to splňuje GT3. GT3 naprosto splňuje. Naprosto. A já ještě vlastně nejsem u konce, teď to začne být trošičku přísný. Tam jde vlastně o to, že představ si, že bys tu GT3 Touring měl. Jsi spoko prostě. Jsi třeba i na tom, potkáš se s kámošema v Mostě, v Brně někde. Přijedou, že jo, já nevím, 458 Scuderia a Huracán Evo, nebo něco takového, potkáš se s kámošem. Vždycky se rád podíváš. Vždycky se rád podíváš, že jo. No, ale pak ten kámoš přijde a říká si, hele, ty furt jezdíš s tou GT3, já vím, že jsi strašně spokojený. Chceš si zkusit tu Scuderii, ono to jako ještě štěká to, tohle, je to fakt dobrý, je to prostě, je to ta italská vášeň, ty vole, ten hřebec, jako. Řekneš ne? Jasně, že si dáš pár koleček. No. Zjistí, že to třeba v některých aspektech toho chování toho auta je prostě ty V8 jako úplně úžasný. Teď některý, já nevím, některá ta smyslnost je prostě jinde. Jasný. Nicméně, nechceš to nikdy živit, může ti to schořet pod rukama, že jo, a podobně. Je tam spíš jako, je tam víc negativ, nicméně najdeš si pár věcí, které jsou jako super, ale na konci dne si řekneš a odjíždíš ty GT3 domů, že jo, a říkáš si, jsem spokojený. Blbý je, že my žijeme prostě v křesťanské společnosti a tady prostě nemůžeš mít jako víc manželek. protože jako víc aut si pořídíš, ale když pak máš velkou garáž. No samozřejmě, no. To se zvrhlo rychleji, než jsem čekal tohleto. Ne, tak ty znáš moji teorii, že auta jsou jak boty. Ty jsi to ano, sám zmiňoval. Jsem slyšel, ano. Auta jsou jak boty, prostě já to mám úplně jasno. Máš... Potřebuje, každý slušný člověk potřebuje víc aut. To jsem několikrát napsal, stojím si za tím. No, ale my jsme se teď shodli, že vlastně manželka je jak ta GT3, takže... No já vím, no, ale já bych jako nerad bych to, jako, aby to vyznělo blbě, ale ne, proto jsem říkal, že auta jsou fakt rozdílný oproti těm ženským. Jaká paralela tam samozřejmě je, jasně. Ale já si nemůžu představit, že bych živil víc ženských. Já taky ne. ale víc aut, jako to se nějak dá. Ale samozřejmě je to o tom, že jsem třeba hrozně si chtěl koupit tu 997 GT3, protože jsem mám ty zážitky, tak jsem teďka byl nedávno fakt blízko tomu, že si ji konečně pořídím. Jsme si vlastně ale musel bych prodat nějaký auta, co už mám a vlastně nevím, jako nevěděl bych, který. A kdybych si tu GT3 pořídil, tak bych s ní potom nakonec možná nejezdil tak, jak si to auto zaslouží a bylo by mi to tak trošku jako líto. Je to, no...
Rozumím ti naprosto. Jo, a kdyby to bylo ten Touring, tak by to možná bylo ještě trošku jako jiný, ale tady to bylo prostě s tím křídlem a se všema těma věcem okolo a ty s takovým autem chceš potřebuješ, furt musíš jezdit, tak jak se auto zaslouží. Přesně tak. A to já bych bohužel asi nebyl v té roli, abych to auto vzal a přesně 4x, 5x za rok s ním prostě jel na ty 3 víkendy, na ty 3 denní víkendy na šlajfu. Já ti v tom rozumím. No. Paradoxně zase další hustá věc, že máme oba dva ten modelový rok 997 GT3 takhle zafixovanou. Nechápej do toho stolu, Dominiku, je to tady potom samozřejmě slyšet těch mikrofonů. Děkuji za upozornění, ano, samozřejmě dám si na to pozor. No, už pokračuj. I ty brute, jo. A vlastně první GT3, kterou jsem v životě řídil 10 let zpátky, byla právě 997 a v tom ta ve mně zanechala hroznej. No, změnila mi život, no. Prostě pak to jsou ty auta z plagátu, to se to prostě něco takhle podepíše. A tehdy jsem to pochopil to prostě, no. To je jako, i když já jsem teda pozor, já jsem na plagátu měl Dodge Viper GTS, modrýho, bílý pruhy, kupátko a ještě jsem tam měl černý kontač. Já jsem měl na plagátu Samantha Fox, Sandru a Schwarzenegger, vypadám jako Schwarzenegger. To je pravda. Ne, a taky se to měl zatruku na světa třeba. Je mi to jasný. No, takže tak to je taky hezký, že tak GT13 taky takhle jakoby spojuje. Teď jsem si vlastně shodou okolností na Slovakia Ringu do toho vrátil po těch 10 letech do té generace 997. Sice to byl facelift a 3.8, bylo to ještě o trochu lepší. Jo. Ale teda, jak člověk je zvyklý na ty moderní sportovní auta, i vlastně ve finále prostě 991, i facelift a podobně, jsou to neskuteční stroje, který oproti ostatním modernějším autům jsou furt strašně jako mechanický, živočišný. Ale teda, jak jsme byli ještě na tom složitým Slovakia Ringu, tak pro mě to bylo hrozný uvědomění, že jako, hele, je to teprve jako kolik, 10 let starý auto. A je to brutální rozdíl, že tam máš manuál, máš tam fofrklace. Jo, je to úplně něco jiného. Musíš s tím ještě jako fakt hodně a je fakt jemně pracovat. Ještě složitý okruh a já tam zažíval jako, hrozně jsem si to užil, ale úplně jenom, ty vole, tohle je makačka. No a já třeba, když jsem jezdil na Slovakia Ringu tehdy, tak jsem měl úžasnou možnost vyzkoušet si všechny generace 911. Upotří úplně první až po úplně poslední, což byla skvělá akce. A tam jsem se tehdy zamiloval do 904, protože 904 je ještě někde jinde tou mechaničností, zážitkovostí, ale přitom má tu rychlost těch moderních aut. Honzo, já to vlastně vím a víš díky čemu? No. Díky tomu, že ty jsi za mnou přijel na servis do garáže, protože jsi u mě servisoval už E40 Česku Bavoráka. A jo, ty ses tam pak zastavil i s tou svojí červenou 964. Nějak jsme se o tom bavili, já jsem ti říkal, že jsem zatím zkoušel 993 vlastně, poslední vzduchem chlazenou. A ty jsi říkal, no tak to ale, ne, to musíš ještě zkusit tohle, protože to je ještě lepší. No. A já říkám, prosím tě, jdi ty vole, a pojď. A ty jsme se svezli kolem, si to pamatuju, jak kdyby to bylo, nevím, týden zpátky. A já tam sedím s tebou a říkám, ty vole, ty jsi měl pravdu, to je, kurňa, no, to je fakt jako výborný. Za mě je to prostě jako nejvíc jako, a vůbec nejde o tu rychlost. Já jsem se bál, že to bude jako vodost, jako že to bude jasně živočišnější, mechaničtější a že to bude prostě horší, víš, takový to, že tam budou chybět některé ty prvky z těch jako novějších řešení a podobně. Ne, bylo to prostě skvělý. No, za mě je 904 třeba jako úplně nejvíc nejlepší Porsche. Ale 997 je přesně to auto, který bych třeba taky chtěl. No, jo, ale těch věcí, které by člověk chtěl, tak to je jak s hodinkama. No, to je prostě jako taky by si chtěl barák, taky by si chtěl barák na Riviéře, a taky by si chtěl nějakou pěknou chatičku jako v Alpách. Ale chtěl bys toho jako, no, člověk by toho chtěl hodně, ale prostě to nikdy nejde. Takže je to o tom to vybalancovat. A s těma ženskýma taky člověk by chtěl třeba jako mít víc ženských, ale tenkrát Paul Newman, velký autíčkář, tenkrát tež říkal skvělou věc. Proč bych chodil někam na hamburger, když mám doma steak? No jasně, to je, ale to naprosto souhlasí. Takže doufejme, že prostě tu GT3, tak ty si asi očividně našel, protože se chystáš teda ženit vlastně, viď? V třetí teda, no. Enjoy. Díky. Já jsem teda chtěl ještě původně trošku jiný téma, tak si ho nechám na závěr, ale my už když jsme takhle načnuli ty tvoje auta, jakože jak jsi skoupil první Caterham, skončilo to rozvodem, pak 964 a podobně. Pojďme probrat tvojí prostě autorskou. Já jsem tady poznamenal Honza Červenka, sběratel aut. Honza Červenka, sběratel Veteše. A jako já, když vidím svoji prázdnou garáž smutnou, tak mi to spíš přijde jako takový jako ubulený. A když vidím jako některé ty sbírky, které tady jsou v Čechách a ty lidi, kteří opravdu jako jsou sběratelé aut. To je...
tak myslím si, že je něco jako velký rozdíl v tom mít jako nějaký hračky, aha, mít nějaký ty boty, a nebo potom mít jako sbírku, takže tam bych byl hrozně opatrný. Ne, já proto to mám, já to mám opravdu v úzovkách, okay, ale já jsem to myslel i z toho důvodu, protože není to moc dávno zpátky pár let, co jsem seděl v lanči Monte Carlo, tvojí, jezdil jsem s tím na technickou, měl jsem volant takhle, bylo to úřvaný, říkám, to je skvělý, ty volant, to je super. Lanči, aby tam Monte Carlo. Na jakém autě jsi začínal? No. Svím moje první auto? Jo, moje první auto, Volkswagen Corrado G60. Oh. Bylo červený a hned jsem ho vytunil, měl jsem ho asi měsíc, vyndal jsem řemenici z kompresoru, šel jsem za strejdou a tady byl soustružník a ten mi tu řemenici zmenšil, jasně, takže jsme ji tam vrátili zpátky, takže to tlačilo ne 0,6, ale asi 0,9 a jelo to jako vítr, takže já jsem hned začal tunit, tak to bylo super, pak jsem se teprve koupil potom časem nový pneumatiky, protože jsem měl tam ty starý gumy a zjistil jsem, že to nějak nedává. Jako no, ale začínal jsem asi jako každý takovej. Jako, a to byla už ta generace, ta sice furt hranatý a novější, nebo to starý původní Corrado? Ne, ne, to novější, jasně, bylo to novější. Ale předtím tak jsem jezdil s tím, co měli rodiče, s tím, co měli kámoši, ale moje první úplně auto tak byla G60 Corrado. To už jsi byl novinář? To už jsem vydělával peníze, protože jsem, jako ten, jsem předtím neměl svoje auto, jsem jezdil rodičů autem a pak jsem měl vlastně ta velká ta výhoda, že máš ty novinářský auta, což mě ale časem začalo strašně drtit, protože jsi měl třeba krásný auto, měl jsi půjčený týden a potom týdnu to krásný auto, kdy tě hrozně bavilo, tak jsem musel vrátit. Jasně, no. Ale zároveň jsi byl docela asi i rozmlsaný v tom, jako co si koupit dalšího, nebo respektive co mít v té vlastní garáži. Moje další auto právě byl až potom ten Caterham. Já si vlastně vůbec asi nejsem, jako nepamatuju auta, který jsem měl. Jasně. Byly další daily cars asi. No a já nevím. Focus jedničkovej, 1.8 benzínová. No jasně, ale tady se dostáváme k tomu, že prostě daily car nadšenýho petrolheada je vždycky něco, co tam jako má prvky. Souhlasím. Přesně, aby to jedničkový vždycky Focus, neskutečný podvozek, ano, že jo? Ano, to byla ještě 1.8 benzínová. To byl nejvíc nejvíc Zetek, kombík, to letělo jako blázen. Kombík, a ten kombík byl líp vyvážený, protože měl vzadu vlastně jakoby ten těžký kufr, takže přesně to jezdilo líp, jako je to líp tahlo ty zatáčky, tak to bylo daleko lepší. Pak ta E46, jako jo, nějaký ty auta jako daily probíhaly. Jako to samozřejmě jsem potřeboval jako daily auto. Ale nikdy jsem na to neměl tak, že bych utratil všechny svoje peníze za daily a ne, za něco, s čím bych se, což bych někde chtěl jako někde to postavit a někde to jako dávat na odiv. No, takhle jsem to nikdy neměl. A ono, když se podíváš, že na dnešní silnice prostě vidíš spoustu takových těch 540i a podobně, jako člověk by to hrozně chtěl. Hrozně by tě bavilo v tom asi každý den jezdit, ale já nechápu, že v tom ty lidi mají tolik peněz prostě. No. Ale protože oni prostě nemají ty já si radši potřebu koupím, koupit něco hezkýho. Já jsem přijel sem, tak jsem přijel s Passatem Alltrack. Máme prostě pašíka, protože se do toho vejdou psy, vejde se mi do toho JetSurf, vejdou se mi do toho krámy, má to na kouli dvě tuny, takže to tím můžu tahnout vozík. Ale jako daily je mi to úplně jako jedno, hlavně, že to prostě funguje a je to příjemný a dojede to, kam potřebuju. Můžeš to někde zaparkovat, nebojíš se o to ve finále a podobně. Přesně. Moje daily cars byly ty 3E40 česky, kupátka. Dobrý vzkus. Nejlepší byl ten myslivé, co jsi měl. Paket Hainey, a.k.a. Smrk. To se mi hrozně líbilo. To bylo výborný. Jako to má do teďka ještě klučina, že jsem Mareček. Jo, a přesně. A to se mi strašně líbilo, to auto. Je bomba, no. To jsem sehnal za 30 000 korun, a jsem Frada ukecal. A samozřejmě to prodal potom za kilo 20, ne? 80, ne, ale já tam udělal věcí, hele. Určitě, tak určitě. No, a pak mi zavolal prej, hele, směje se tam na mě chladič, ne? Říkám, ty vole, koupal si starý auto, co jsi čekal? Ahoj, Same. Ahoj. Dobře, ale pojďme se teda držet těch zábavných aut. Takže přišel první Caterham. To bylo verze... To bylo v době, kdy jsme vlastně dělali tu Caterham Akademii, takže já jsem si koupil CSR 200, který jsme potom časem přestavili na CSR 260. To znamená, to bylo auto, který má 260 koní, váží 580 kg, má sekvenční závodní převodovku, velkou špéru, stavitelný závodní podvozek, APčkový brzdy a je to celý auto, který jsem si prostě postavil tak, jak jsem si ho chtěl postavit pro sebe.
A to bylo to, který už dostalo potom od tebe ten polep, nebo to bylo to oranžový? A to ode mě dostalo polep. Vlastně. Jo, toho no, Mickey Mouse. Mickey Mouse, před ním to předně bylo trošku jinak a ono by se asi 4 designy měl. Jo. A to není to auto, který máš teď? Že? Je to auto, co mám teď. Je to ono? Protože já jsem to auto, když jsem si vlastně koupil 9-4, na kterou jsem si samozřejmě musel půjčit prachy, protože jsem na ní neměl, tak jsem potom potřeboval nějaký auto prodat, nedařilo se mi prodat, nebo vydělat nějaký peníze, to se mi nedařilo, takže jsem potom potřeboval nějaký auto prodat a měl jsem pocit, že jsem tím Caterhamem dostatečně už jako saturovaný, že jsem si s ním všechno odžil, takže jsem měl pocit, že ho můžu vzít a prodat. Posadál, jasně. No. A to se ukázalo jako velká chyba. Já jsem po tom autě začal vlastně třeba rok, dva poté jsem po něm začal strašně toužit. Prošel jsem si nějakýma, že jsem měl nějaký jiný Caterhamy, měl jsem Roadsporty, měl jsem je, protože jsem s nima závodil, že jsme s nima jezdili s identickýma autama, jsme jezdili kapový závody, přišlo mi to strašně bezva, ale pořád jsem si říkal, ty vole, to CSR, to bylo jako něco. No a pak se skoro okolností a řízením osudu to auto ke mně vrátilo před pár měsíci, prostě. Lety. No. Jasný. No a mezi tím ještě další auta, který stojí za zmínku, protože já se to ptám, protože za prvý Lancia Monte Carlo, kterou jsi mi ukázal. To, a hlavně doteďka jsem neviděl, nevím, jestli to zase to teda tím pádem už asi nestojí v garáži, ten Lotus Elan, že? Já po žádném Lotusu Elan nevím, a ta částka taky nesouhlasí. A já nemám Lotus Elan. Nemáš? Ne. Momentálně. Ne, a neměl jsem nikdy. Počkej, ne, teda Elan, já vím, no, jak se jmenuje, no ten prostě bílo-červený, že jo, starý, co čím taky. Dominik zde vytáhnul věc, kterou nikdo tady ještě jako neví, která je v garáži. Já mám v garáži Lotus Europa, předchůdce Lotus Esprit, první středomotorový Lotus, který byl postavený na normální silnici v době, kdy Colin Chapman vyhrával jeden titul za druhým v jedničkách. Byl tak ten sportovní pick-up v podstatě, jakože trošičku. Byl tak motorový člun, je to strašně ošklivý auto, ale opravdu je v tom 1.7 Twin Cam, což je zajímavá koncepce motoru v té době, protože to jsou nějaký prostě jakoby 67. rok. Opět to auto váží asi 600 kg. A je takový zajímavý. A bude na prodej. Dobře, ale ne předtím, než se svezu, ale. Dobře. No, okay. Lancia Monte Carlo měla dlouhý trvání, už ani není. Ne, Lancia jsem prodal velmi krátce a to bylo přesně takovej ten krátký vztah, kdy se ti líbí strašně nějaká holka, strašně se ti líbí, jak ta holka vypadá, strašně se ti líbí, jaký má vlasy, jak chodí, jak voní. No, a neuměla se chovat. A ne, docela se uměla i chovat, ale prostě ten sex nebyl jako ono. Mě prostě nebavilo s tím autem jezdit. Rozumím. Takže to auto bylo hrozně hezký, když jsem ho vzal někam. Ano, to je ono. Do společnosti. Pochlubit se, někde ho jako zaparkovat, tak to bylo samozřejmě jako strašně cool. Všichni mi to auto hrozně záviděli. A to auto vypadalo nádherně. To fakt byla ta Italka s těma velkýma kozama, ty kudrnatý vlasy. Jako fakt pěkná baba. Ale ona prostě nedeliver. A já jsem s tím prostě, když se s tím svéz, tak já jsem z toho neměl ten zážitek. Rozumím. A třeba Caterham se mně vůbec nelíbí, jak vypadá, ale miluju, jak to auto jezdí. Já nevím, jestli se do toho pouštět, ale asi, hele, pojďme do toho, ať se lidi baví. Já půjdu hlavu proti zdi. Já prostě, jako takhle, Caterham... Řídil jsem jich několik, tyho do všeho všude, já nevím, 4 typy, 5 typy, něco takového. Chápu to, mně se to dokonce i líbí, mě baví, jakoby, jak to vypadá. Ale? Jak to prostě asi nechtěl furt, jo. Protože, když jsme podobně vysoký, no. podobný postavy, a i když máš tu zvětšenou verzi, tak já prostě, já abych si to auto užil naplno, tak v tom potřebuju se cítit, nepotřebuju komfort, ať to nepřeháním, ale potřebuju aspoň se nějak možnost jako hejbnout. Tyhle. A já tam nemám kam dát jako ani loket pomalu. Dominiku, letěl jsi někdy třeba ve Vitroni? Hele, ve vojenský stíhačce? Ne, neletěl. OK. Ale asi chápu, kam ti míříš. Tam není prostor. Jo. Caterham je strašně prostorný a vzdušný auto. Ještě dobře. Když to nemá to čelní okna, nemá ty dveře. No, je strašně vzdušný. Takže jako neříkej mi, že si se jako v něm cítíš stísněně. Nebo ne stísněně, je to takový, že prostě mě štve. Já vím, kam myslíš, jasně. Já vím, to auto tak má v sobě něco,
co ostatní auta rozhodně nemají. A když prostě letíš s tím Caterhamem a v té době, když jsem se ho já pořídil v tom roce 2009-10 a teďka jsme s tím jezdili na té Schleife a na Schleife, tak dobře řízená GT3 nebo GT3 RS, tak ti byla jako důstojným soupeřem. Ale nebylo to rychlejší auto. Jo? Tak, ale v té době tam samozřejmě nebyl takový provoz, jako je tam teďka a nejezdil tam tolik pitomců, jako tam jezdí teďka. Ano. Tím se nechci nikoho dotknout. Ne, ale je to holý fakt. Jako. Tak tam jezdili lidi, kteří prostě dřív jako fakt jako uměli řídit a chtěli řídit a nejezdili tam proto, aby měli fotku na Instagram. A to je velikánský Co rozdíl. V Swingu, v Opel Corsa. No já nevím, prostě v čemkoliv. A tak to bylo jiný. Já když jsem řídil spoustu velkých aut, kde ti vadí, kde cítíš tu hmotu, tu těžkost. Já jsem třeba dneska jezdil s Mustangem celý den. Auto je 5-litrový. Mustang je hrozně fajn, příjemný auto. Nikdy bys si to nekoupil. Nikdy bys to nekoupil. A po těch samých silnicích, když jedeš s Caterhamem, tak to je úplně jako něco jiného. To je prostě jako kdyby si chtěl tancovat v bagančatech. Jako, ne, ty potřebuješ prostě tančit jako v botách, které jsou dobrý. A to je ten Caterham. Já ti naprosto rozumím. My v tomhle tom si jako tu koncepci máme velmi podobnou, která nás nejvíc baví, a to je malá váha, nízká váha, dokonalá zpětná vazba a podobně. Já teď, když se takhle o tom bavíme, tak si jenom myslím, že asi jsem neměl možnost v nich strávit prostě, že kdybych ho měl třeba na týden, tak prostě možná by to přesvědčilo úplně možná by jako mě to jinak. Přesvědčilo, zažil bych si s tím ty svoje takový, jako já nevím, silnice, případy. Ale víš co, takovýhle aut, o kterých já jsem si třeba myslel, že budou fantastický, asi hodně jsem si od toho sliboval a nakonec to takový nebylo, tak těch taky je spousta. Že jsem si třeba říkal, já nevím, Clio V6, jo. Tak to je auto, který prostě, když se objevilo, když jsem o něj začali psát, jsem si říkal, wow, ty vole! Pak jsem s ním jezdil a říkám, no dobrý, krám. No, krám. No. Jako dobrý prostě. A takovýhle aut, kterých je spousta a jsou třeba braný jako kultovní. Ano, ano. Ne, není. Prostě jako... Ne, není. Není to tam, ale je to dobrý, protože svět je barevný a každý mu se líbí něco jiného. Ano, ano. A já třeba nemám moc rád americký auta, někdo je naprosto zbožňuje, někdo má rád auta z 80. let, někdo prostě přísáhá na moderní auta, někdo prostě miluje někdo miluje elektromobily, ty vole, to jsem asi vůbec měl říkat. Někdo miluje elektromobily. Což nechápeš ty ani já, ale ten svět je barevnej. Ano, ano. A za to jsme rádi. Ale jo, a je hrozně fajn, že se takhle o tom můžeme bavit, pořád ještě povídat. Já si myslím, že rozhodně. No. Je nějaký auto, který jsme nezmínili? Z tvých řád? No. Jaký? Nevím, jestli to úplně tady jako říkat, ale třeba auto, který jsem skoro zapomněl, to je jako dobrá podzimní historka. Já nevím, tady to jako vyndáte nebo Autumn nevyndáte. Vibes, já jsem si před pár lety koupil auto, který se mi vždycky líbilo, když jsem s ním dřív jezdil, a koupil jsem si Čínu, V126 Mercedes. Já jsem úplně zapomněl. První S-klasa. Ano. Já mám ten jeden z těch posledních modelů, 5-litrový osmiválec, a to auto je neuvěřitelně naložený. Takže má elektrický sedačky, ale včetně hlavový opěrky elektrické ovládaný. Elektrický ovládaný volant, dvouzónová klimatizace. Jako... Co, jenom připomeň, jako třeba i mladším generacím, co to je za rok? 89. Aha, dvouzónová klima, všechno v elektrice, volant a takhle. Dobře. V Čechách tady představili Favorita. Jo. interiér barvy, umělý nohy. To je super. Byla to Favoritka, protože to mělo ten znak na straně. No jasně. A mělo to nepřímý vstřikování, až jsme z toho byli úplně jako vyřízený, že jo? A v Německu, ale pozor, to bylo prostě jako v Německu s tím jezdili továrníci a jako majitelé banky, jo, nebo jako ředitelé bank, tak jezdili Čínou. Ano. No, takže já, když jedu s Čínou, tak je to prostě něco úplně. Já jsem se to auto koupil, protože se mi vždycky to auto strašně líbilo, jsem se ho potom koupil a já s tím autem jezdím vlastně teďka jenom v zimě. Protože já to auto mám rád, když si tam pustím ty vyhřívané sedačky a jedeme v tom do divadla, jedeme v tom do kina, jedeme v tom na hezkou večeři. A je to takový jako úplně zase jiný zážitkový než auto. Jako jiný druh zážitku, než třeba máš se Speedstrem nebo s Caterhamem. Je to prostě úplně něco jiného. A je to... Já jsem teďka ten Mercedes vzal, umyl jsem ho a nastartoval a jel jsem s tím a říkám, ty vole, to je vlastně docela jako dobrý auto. Žil, já jsem si myslel, že to prodám, víš. A teďka jsem se s tím svéz. A přesně teďka, takovýmhle počasí. A
říkám, tyjo, a člověk se do toho tak hezky jako oblíkne a no, asi je to škoda samozřejmě, ale... Ale zase shodou okolností, prostě mě teďko poslední, to je, nevím, mě to napadlo půl roku zpátky, si tak říkám, tyve, no, tak jako co třeba někdy nějaký daily, a se vlastně zjišťuju, že by se mi nejvíc líbilo, jasně, chceš mít pohodlí a nějaký Bluetooth connection nebo propojení AirPlay a takovýhle věci, já bych asi potřeboval na daily do mé E190, co mělo, taťka můj měl dvě, no. Jednu modrou, jednu bílou, ty károvaný sedačky. By ti šla prostě, hezky k tomu, ta by vyčíval, vej, nějakou takovou tu, no, takovou tu posranou metalízu. No, jasně. A úplně Hnětku. To auto vidím, teď jsem ho snad dokonce i na Barandově jako potkal. Aha, Hnětka by ti slušela. No. A já úplně říkám, já bych to asi chtěl. Naprosto to chápu. Styl úplně prostě super. Jo, 190 je výborný auto, na daily úplně skvělý. Bezva. Pojďme si říct asi takový ten, nechci říct, že highlight, ale prostě jedno z nejdůležitějších aut v tom životě, a to je ta 356 Speedster, replika. No. Já vím, že to říkáš vždycky všem na férovku a netajíš se tím. Je kolem toho nějaký příběh? Ty nekoukáš na víkendovky? Na ty, počkej, ještě jednou. Sorry, střih. Ty nekoukáš na víkendovky? Vidíš, a to je co? To se jako rozjíždí, nebo stojí to na něco vůbec? Co dělají nějaký takový malý kluci? Je, ahoj kluci. Je, čo? Tam o tom budeme povídat jako hodně. A okay. Je zatím velký příběh, je to auto z plagátu, je to můj dětský sen. Takže tím vlastně tohleto můžete brát jako pozvání na víkendovky, jehož součástí je i tenhle ten podcast Domus Car Talk. A kluci dali dohromady nádherný videa a jedním z nich je právě Honza se svým 356 Speedster. Takže dobře, to necháme. To je fakt láska. To věřím. Jako to je fakt jako láska. To je takový, že je to jak dítě trochu. Já se vůbec nedívím, Honzo. No. Já vím, že teď jsme se vlastně, když jsme spolu jeli zase z nějakého okruhu, tak jsi mi ukazoval i to videjko, co jsi měl natočený z nějakého toho výletu v Alpách. Mm-hmm. To je prostě love story úplně, je to nádherný. To... Zažít to v takovémhle autě. Hele, to je přesně jedno z těch aut, který máš jako v sobě a když s ním seš, tak je to pro tebe... jako zážitek za zážitkem. Je to prostě hrozně hezký a komplexní, co ti to auto dokáže nabídnout. A samozřejmě pro někoho je to jenom hezký auto, pro někoho je to bezcenná replika, pro někoho je to kus historie, kterou by ale asi nechtěl, a pro někoho je to láska, jako je to třeba pro mě. A to, jak jsem říkal, ten svět je pestrej. Ano, to je dobrý, že to spousta lidí má jako různě. A hlavně je úžasný, že prostě člověk na takovýhle věci najde to svoje, co mu pak vlastně způsobí takovýhle vztah i s tím. No. Dobře, pojďme se posunout dál. Já mám ještě dvě témata na probrání. A to je Honza Červenka instruktor a Honza Červenka závodník. Jde to nějak spojit v ruku v ruce? Pojďme se pobavit o nějakých tvých začátcích závodění. Ale to je jednoduchý. Jak jsem zmiňoval na začátku, já když jsem byl ve světě motorů, tak jsem se potkal s dobrýma lidma, kteří uměli řídit. Ty lidi mě vysvětlovali, jak mám řídit. Mně to přišlo strašně jako fajn, že se to dá naučit. A začal jsem se tomu hodně věnovat. Nevynechal jsem jedinou příležitost, kdy jsem se mohl sám řidičsky zlepšit. Když jsem se domluvil s lidma z BMW, že mi udělali nějakou slevu a já jsem měl třeba prostě na nějaký pokročilej řidičský trénink. To je jeden ze článků, na který jsem narazil teďko právě. Jo, třeba, no, pokročilej řidičský trénink, kde jsem to třeba jel. To bylo nadpis práce snů a vlastně, že pak si říkal, že to je vlastně jedna z věcí, kterou by si dokázal představit, takže to bylo ideální job, no, a to jsem vypsal. No, a teď po pár letech, viď? A tak to bylo skvělý. Pak vlastně... Jsem se hodně jako začal učit, vzdělávat, no ale už v té době, když jsem byl ještě ve světě motoru, tak jsem se třeba svést se závodní oktávkou nebo se závodní Fiestou jako vypka. Jasně. A to byly vlastně moje první jako závodní začátky, to bylo něco hrozně jako extra a byly to takové jako kapitolky. No a potom, když jsme vychovali ty závodníky v Caterham Academy, tak... a tím se dostáváme zpátky k prvnímu manželství, tam byla parta kluků, kteří hrozně chtěli závodit. Ano. A chtěli jsme to někam posunout. Oni to chtěli někam posunout. A vyhodnotili jsme, že vzhledem tomu, že je nás víc, tak bude nejlepší, aby jsme si střihli nějaký vytrvalostní závod. A protože to je vlastně nejlíp, že rozložíš ty náklady. Ano. A pronajali jsme si závodní celý tým, tak nějaký německý, a měli jsme půjčený dvě závodní miny. A
jeli jsme 24-hodinovku v Barceloně. Wow, to jste si vzali, nebo ukousli takhle velký soust jako první závodění, jo? No tak ty kluci byli opravdu jakoby dobří, měli za sebou dvě sezóny v Caterhamech. Dobře. Byli fakt jako, že jsme věděli, že jsou ti kluci šikovní. Aha. Líbilo se nám to, jak jezdí. A já jsem nějaký zkušenosti měl, takže jsme tehdy laborovali, bavili jsme se tenkrát s Foodou, jestli by nám nepůjčil nějakýho Leona, jezdili jsme s nějakým bavorákem, který byl bohužel v té době nám přišel jako strašně drahý na svezení. Rozumím. Pak jsme chtěli ještě nějakou 911, která byla úplně nesmyslná a vyšlo nám vlastně jako, že na to čuchnutí si k tomu, tak to mini bude super a že ten závodní tým, který si pronajmeme celý, to je vlastně asi to nejlepší, co můžeš udělat, když začínáš závodit, ano, že se tomu čuchneš a vyzkoušíš si to. Takže jsme si ukousili 24-hodinovku v Barceloně. V té době nám to přišlo jako úplně skvělý nápad. A samozřejmě, to byl výborný nápad. A právě jak jsem zmiňoval, tak já jsem tehdy zrušil své stavební spoření a místo toho, abych zaplatil hypotéku, tak jsem si zaplatil start 24-hodinovce v Barceloně. Zmiňal jsem. Takže jsme tam... Takže jsme u toho prvního manželství, který... Aha, přesně, dobře. Takže jsem, to taky žena nebyla ráda. A takže jsem tam, tak jsem se to tam zazávodil a kluci potom říkali, hele, to bylo skvělý, strašně se nám to líbilo, budeme závodit a pojedeme tu 24-hodinovku v lednu v Dubaji. Jo, a ty jsi měl druhý stavebko, jo, nebo jako? No neměl právě. Aha. Já jsem říkal, hele, kluci, sorry, prostě jako já nemám co prodat, psa nedám, ženu ještě pořád miluju, ona už teda mě ne, ale já jí, jo, takže jí nemůžu prodat. Takže jsem vlastně ty prachy neměl a tehdy se ukázalo, jak je hrozně skvělý, když máš okolo sebe lidi, který, se kterými jsi fakt spojený a je to jako rodina, protože ti kluci tak za mě zaplatili ten závod v Dubaji a pak za mě zaplatili dalších mnoho závodů, kdy jsme jezdili 24 hodinovky, měli jsme vlastní závodní tým, napřed to bylo RTR, který funguje do dneška. Jasně. RTR Project, ze kterého jsme se potom s Michalem Vítkem odloupli a protože jsme měli velikánský sen a to závodit na Nordschleife a založili jsme Hello Titty Racing a vlastně jsme si pořídili auto, který jsme si nechali postavit, zdravím do Bruntálu, kluky, nechali jsme si postavit speciál přímo na Schleifu. Big Gun? Big Gun byla, bylo to auto, který jsme měli do 24 hodinovky. Dobře. To byla taky M3 stavěná v Bruntále, ale pak jsme z toho vlastně jakoby další vývoj, tak byla Titina. Titina si pamatuju. A Titina vlastně bylo auto, který jsme postavili přímo na Schleifu. Jo, okay. A pak jsme 2 roky závodili na Schleife, než došly peníze. Tak ono to tak už bývá, no. Jo, to je to přesně, k tomu závodění. To je takovej ten dobrý vtip přece, jak se z miliardáře stane milionář, no. Když začne závodit. No jasně. To je skvělý. No, takže asi tak, takže to bylo naše závodění a ty jsi zmínil jako to druhý téma, tak jsi zmínil to instruktorování a to přesně je v tom, že vlastně já jsem... No to šlo trošku v ruku v ruce. Ruku v ruce, přesně tak, já jsem se učil jezdit, učil jsem se od povolaných lidí jezdit. Ano. Přišlo mi to jako hrozně fajn věc a když jsem potom já sám začal učit lidi jezdit, to vlastně bylo v těch Caterhamech, kdy jsem jim začal předávat nějaké svoje zkušenosti a to bylo hrozně zajímavé vidět, jak ty lidi můžeš sochat, jak jim můžeš někam posouvat, jak jim můžeš předávat nějaké to svoje know-how. Když jsme potom závodili a začali jsme pracovat s telemetrií, tak to bylo ještě zase posunutý někam jinam. Jasně. A v té době ti kluci, který já jsem třeba učil závodit, tak oni přišli, jestli bych třeba nenaučil jezdit jejich kámoše, kolegu v práci, manželku, děti. A vlastně to už asi začal... nemyslí na závodním okruhu, ale... Ne. Ale některý jo. Jasně. Ale vlastně to bylo o tom, že se to začalo nějak dávat dohromady a posunuli jsme se někam a vlastně já jsem ty lidi začal učit jezdit i na těch normálních silnicích. A zjistil jsem, že vlastně úplně stejně, jako mě kdysi dávno ten Ota Krámský, nebo starý Kopejda, nebo pan Bervit, nebo pan Bichl, tak když mě řekli jako nějaký ty věci, jak stačí málo a ty toho člověka někam posuneš. No, a pak jsem byl tenkrát na výborný akci v Anglii a to byla defenzivní jízda, kde vlastně
já nemyslím, že to dělalo Volvo, ale nebo Mercedes, kecal bych. Ale to bylo skvělé, jak ty Angličani měli hrozně zmáklou tu defenzivku. To, aby si se v pořádku vždycky vrátil domů, nejenom ty, ale i lidi, který potkáš na té silnici za ten den. Protože prostě to sdílíš, jako ten prostor na té silnici s někým. A to mě přišlo hrozně zajímavý. A tehdy mi někdo řekl, a já bohužel nevím, kde jsem to slyšel, protože jsem se té defenzivce začal věnovat trošku víc. Aha. A tam mi někdo řekl, že vlastně není, nebo takhle, že defenzivní jízda je o tom, že můžeš být v právu, ale nikdy to není úplně dobrý, že je lepší, když seš v neprávu, ale živej a zdravej s celým autem, než když seš v právu a řešíš, nabouraný auto z nemocničního pokoje. To jasně. Jo? A to mě přišlo hrozně jako skvělá definice té defenzivní jízdy. No a vlastně začal jsem se té defenzivce trošku víc věnovat, nějak jsem se jako začal ten koncept trošku budovat, ale bylo původně myšlené jenom jako čistě defenzivka, aby ty lidi jezdili bezpečně. Jasně. No a pak a závodění a ježdění na okruhu byla druhá úplně jako separé věc. Rozumím. No ale pak je tady spousta takových lidí, jako seš ty, jako jste vy, kteří nás teďka posloucháte, a to jsou takový ty lidi, kteří se chtějí svést hezky i na té normální silnici. A to si budem povídat, jako já jsem jeden z vás. Jasně. Ale zjistil jsem, že to má takové svoje pravidla a že se hrozně rád svezu i na normální silnici. Nebudu říkat, že dodržuju předpisy. Jasně. Ale to je důležitý, že vždycky jezdím vlastně tak, abych nejenom nikoho neohrozil, ale ani neomezil. A to je hrozně, to jsou dvě zásadní slovíčka tohle. Přesně. No, to je pravda. A že si můžeš užít ty auta, že si můžeš užít i na normální silnici. Neříkám, že v rychlosti, které jsou třeba úplně jako legální, ano. Ale že je strašný rozdíl v tom, a minule mi rozsekal můj brácha, který mi volal a říká, ty jsi jel tady okolo nás, a já říkám, jak to víš, a on říká, no, protože jsem byl na zahradě a slyším nějaký hrozný jako kotel. Jo. A najednou to auto stichlo, projelo okolo nás, slyšel jsem, jak projíždí vesnicí, a přesně jsem věděl, že si minul tu vesnici a zase se to rozjel a zase jsem slyšel ten rámus. Jo, jo. A to je třeba jedna z těch věcí, kterou já na svých kurzech vyžadu, ať ty lidi jezdí v obci 50. Ano, ano. Mám proto důvody, ukážu jim to, proč mám chci po nich, aby jezdili 50. Většina těch lidí, kteří přijdu na kurz, tak potom ve městě jezdí paradoxně ještě pomalejš, než jezdili. Ano, ano. Jo? Ale vnímají to ježení jako jinak. Takže to je jedna z těch věcí, kterou jsem třeba chtěl ty lidi naučit a posunout. A závodění a instruktorování jde fakt ruku v ruce, protože třeba další věc, kterou jsem dělal, když jsem závodil, tak když přišel do toho týmu někdo novej, tak já jsem ho seznamoval s tím, jak má jezdit, jak s tím autem má pracovat, jak jako aby poznal tu trať a tak. Takže ono to přišlo tak nějak přirozeně a já učím lidi jezdit. To už pár let je. 18 let, 20 let, jako dlouho. Od té doby, co vlastně začal někdo mě učit, jasně. Tak já jsem potom třeba ty věci začal předávat dál, ale na nějaký větší úrovni, tak to dělám od toho roku 2010 asi. Jasně. Rozumím. Já nemůžu nic víc než souhlasit. Ono ve finále, teď jak jsi o tom mluvil, o té defenzivní jízdě, a protože si myslím, že to je zrovna termín, který stále není tak rozšířený, upřímně. Hele, a mezi spoustou lidma, tak je trošku jako tak mezi těma petroloheadama, a to je důvod, proč já jako trošku v tom vidím jako zprofanovaný to slovíčko. Ano. Jo? Tak spousta lidí řekne, ty vole, jako, já vysypu furt, vole. Přesně, full send, vole. No, já jsem za svůj život byl u 4 těžkých autonehod. Jednou tam byla mrtvá paní na místě, pak u další bouračky někdo zemřel později. A když jsem byl u toho a viděl jsem to a pomáhal jsem těm lidem, tak začneš ty věci vnímat jako trošku jinak. A já jsem samozřejmě za svůj život, tak jsem třeba rozbil nějaký auto, nikdy naštěstí ne úplně fatálně, ale měl jsem nějakou nehodu a vím, jak to je jako strašně blízko tomu seš. A bohužel, tady to je zkušenost, která je strašně těžko přenositelná. A proto jsem třeba teďka hrozně rád, že pracuji na nějakých projektech, které se týkají bezpečnosti a bezpečného ježdění a proto i dělám ty svoje kurzy tak, jak je dělám. Rozumím. Aby to nebylo jenom o tom, že se fakt perfektně svezeš. Ale aby to fakt bylo tak, že se svezeš, užiješ si to, ale zároveň se být bezpečný.
Protože člověk přece jenom, když je mladý, tak jako nepřemýšlí tolik, nepřemýšlí tím širším pohledem. Mm-hmm. A ono ve finále, já jsem chtěl jenom říct, že ta defenzivní jízda, i když to může být pojem pro někoho třeba neznámej, tak uvědomte si vy sami, kolikrát jste jeli na silnici a řekli jste si, že ty brďo, ještě, že jsem dával pozor, nebo ještě, že tak nějak umím řídit. Mm-hmm. A teď jsem vlastně, on něco někdo podělal a díky mně jsme, vlastně se nestala nehoda. Jo, že? Vy jste vlastně vyřešil průšvih, který jste nezpůsobili vy. Jo. Tak to je přesně takový základ vlastně defenzivní jízdy. Mm-hmm. Předvídat, jako nechat si spoustu času, nebo víc času, víc prostoru a teda těch prvků je samozřejmě více, protože vlastně shodou okolností nejenom, že vlastně jsme kolegové, ale to máme školu bezpečný jízdy a defenzivní kurz v Superdrive.cz. Děláme to ve firmách a na rovinu. Já v tom vidím hrozný smysl. Dost mi to otevřelo oči. Přiznám se, byl jsem bez mozek dřív, nebo respektive jezdil jsem samozřejmě daleko, daleko razantněji, hůř na těch silnicích. Častokrát jsem v mladých letech nedodržoval 50, letěl jsem i přes tu obci. Přiznám to, byl jsem debil. Ale myslím si, že je důležitý si, že člověk postoupuje tím správným směrem a pracuje na tom, aby zjistil, že ty věci se mají dělat jinak. A dají se dělat super, zábavně, ale i velmi opatrně. Jo, naprosto souhlasím, je to prostě ten vývoj. Ještě s tím vývojem. No. Já jsem ti zapomněl říct jednu důležitou věc a nevím, jestli to teďka kluci střihnou, nebo to teďka necháme tady, ale no, zkus to. Já jsem jednou psal článek a jmenovala se to Časová osa Petra Loheda. No. V nějakém speedu to určitě najdete. A bylo to o tom, jak se člověk řidičsky vyvíjí. A přesně jak jako začíná s tím korádem G60, u kterého stočí... Takže si popisoval sebe. No a postupně se posouvá a vlastně chce se naučit řídit, koupí si nějaký lepší auto, pak si koupí ještě lepší auto, pak si koupí svoje auto snů, pak třeba začne závodit a pak zjistí, že z něj prostě už nikdy nebude Schumacher nebo Hamilton nebo Verstappen, ale že prostě... Tak si koupíš Čínu a vozí se. Že se dostaneš někam jakoby jinam a že třeba potom, když člověk starší, tak si koupí to starý auto a jezdí v tom starším autě a zase hledáš jako jiný druh zážitku. Ano. A to je strašně zajímavý na těch lidech to pozorovat a predikovat. Já jako... Mně je 46. Teď si jenom poznámka, teď jsi s tím přišel ty. Jo? Jenom jako, že... Ne, pojď úplně. Já se, když se bavím takhle s lidma, tak já jim řeknu, vím, co bude za 20 let, vím, jak to budeš mít za 5 let. No jasně, no. Protože vlastně jsem si to odžil a spousta mých přátel si to odžilo. Takže to vidím, jak to probíhá. Je to tak? Proto já i teďko přemýšlím nad tím Ečkem, víc starým prostě. Je to... A ty jsi ještě malý na Ečko. Já vím. Ty bys si měl koupit zpátky svůj S2000. Já jsem tušil, že to zmíníš, no, tak si tím Caterham. Ty, když jsi vyprávěl o tom Caterhamu, tak úplně jsem si říkal, mám zmínit, že jsme se teďko bavili o tom, že moje bývalá S2000 na prodej a ty jsi mi na to řekl svůj názor, že jako... No, a jestli si ji nekoupíš, jak seš odsaz. Přesně, no. Takže to možná i nedořešíme ještě potom. V každém případě, Honzo, já myslím, že nejlepším se má přestat možná i. Jasně, my jsme tady mohli sedět další 2 hodiny. Ne, je to pravda, jako no. je to na tom to nejhorší a zároveň to nejkrásnější, že ten náš vztah i takhle funguje, protože když se potkají dva petrolhedi, kteří to mají v hlavě podobně nastavený, tak my opravdu můžeme řešit do nekonečna tyhle ty věci. A když dojdou autorský téma, tak tam jsou vždycky tvoje nemístný vtipy. Já žádný vtipy zprostý neznám. Jo, dobře. A na závěr bych chtěl jenom, nebo takhle, na závěr bych se chtěl zeptat. Pojďme to nějak ukončit. No. Jakým způsobem bude pokračovat třeba tvoje i kariéra jako novináře? Případně, jestli jsou nějaké chystané věci zajímavé, i třeba co se týče v instruktorování? A tak. Hele, to je jako téma, který by nám vydal na těch dalších 40 minut. Dobře. Já jsem několikrát, když jsme se bavili, tak jsem zmínil, že mi to vždycky přišlo jako super jízda a že jsem vždycky se těšil na to, co bude. Ale já jsem nikdy neplánoval to, co bude. Já jsem úplně upřímně jsem si myslel, že když budu ve speedu, takže ve speedu to bude tak, že ve speedu zestárnu. Já jsem měl speed jako svoje dítě a já jsem si prostě myslel, že odjedu do důchodu jednou. Nemyslel jsem si, že třeba tak rychle přijdou elektrický auta. Nemyslel jsem si, že tak rychle zabije internet vlastně tištěný média. A tak to pro mě byl obrovský šok, když se to takhle celý jako nějak zvrtlo a posunulo. A já jsem v podstatě vůbec nevěděl, co budu dělat. A pak přišel seznam, přišla nějaká epizoda, jako když jsem dělal na Nově, když jsme točili nějaký videa, přišlo mi to hrozně fajn, bavilo mě to.
Myslím, že televize byla třeba něco, co mě hodně bavilo, kam bych se chtěl třeba posunout někdy, ale nějak jsem měl třeba námluvy s autosalonem, ale tam se potom něco změnilo a najednou to bylo prostě všechno pryč. Pak jsem přemýšlel o tom, že bychom začali vydávat Evo, který tady v Čechách vycházelo. Ano. Byl jsem hodně blízko to Evo převzít, to taky klidně řeknu. Pak bohužel se sehnali nějaký další peníze a ten stávající vydavatel tak si to udržel. A když mě teďka Angličani nabízeli to Evo třeba před rokem, no před dvěma, jestli to bych to nechtěl, jako, já, tak jsem říkal, hele, teďka už ne. Ta doba byla a teď už není. A v instruktorování jsem se posunul tak, že jsem přestal dělat hromadné akce. Zaměřuji se hodně na individualitu, viď? A zaměřuji se hodně na ty individuální věci, protože mi dává daleko větší smysl věnovat se jeden den naplno jednomu člověku, než za víkend obsloužit 10 lidí, protože to prostě jako nejde úplně tak, jak bych si představoval. A samozřejmě na okruhu se taky snažím ty lidi si vychovávat postupně, protože vím, že jedině ta dlouhodobá práce a ten krok za krokem má nějaký smysl. Ale jestli bych ti řeknul, že třeba za 5 let se vidím tam a tam, nevidím na mějku, já nevím. Nevím, co bude zítra. Jedno, co vím, protože mi umřel táta ze den na den, tak vím, že je život hrozně krátkej, takže vlastně je dobrý žít ty chvíle jako tady a teď a neříkat si, že to třeba jako stihnu za rok nebo za dva. Na to není čas. Tohle máme společný, myslím, ten pohled na věc a i vlastně to s tím tátou. To vypadá až jak moc velká lavstady tohle, tyhle. Možná bychom to měli ukončit. Takže Honzo, já bych to řekl takhle. Třeba rozvíříme společně vody nějaký v automotive médiích. Možná už teďko to děláme. Nějaký první počátek. To by bylo fajn. Nebo třeba posuneme opět dál zase naše instruktorování a podobně. Hele, každopádně, já mám instruktorování, jako, já mám nápad. No. Jako výborný. Co bych chtěl dělat? Tak mi to pošeptá. To je povídej, jo. Ne, to klidně řeknu na plnou hubu. Mně by se strašně líbilo udělat super autoškolu. Mně se vůbec nelíbí, jako je koncept autoškoly tady v České republice. Protože to vzdělávání řidičů tady vzdělávání je strašný. Je prostě hrozně mizerný. Děkuju autoklubu, že dělá takový ty akce, aspoň pro ty mladý řidiče a podobně. Jasně. Ale třeba mít super autoškolu je něco, co by se mi strašně líbilo. To není blbý nápad. Ale udělat takovou tu autoškolu, že tam toho člověka, že fakt ho jako uvedeš za ruku a nestráví si těch povinných 18 hodin nebo kolik, ale třeba bude to 40 hodin, 50, to je úplně... Ale já to dávám tomu zásadní rozdíl je ten, že dnešní autoškola naučí lidi ovládat auto, a my bychom naučili řídit. Jo, přesně. Různý auta, postupný vývoj, různý situace a opravdu z těch lidí vychovat jako řidiče. Ano. A to by se mi strašně líbilo. Na druhou stranu... Zase to zaplatí, no. Na druhou stranu, jako tatínek by to musel zaplatit. No, jasně, klasicky. No. Uvidíme. Já věřím, že ta budoucnost je veselá, nebo respektive bude pozitivní, i přesto, že nás čekají víc asi alternativní pohony a podobně. A to je téma na jindy, já jsem do toho ani nechtěl zabrušovat. Jasně. Tak. Takže pojďme tohle asi ukončit. Honzo, já jsem strašně vděčný, že jsi přijal to pozvání. Hrozně rád jsem pokecal. To byl zase to je na tomto krásný, že to byl další prostě pokec dvou petrolherů, dvou nadšenců. A rozloučím se s tebou otázkou. To musíš odpovědět. A to je, kdyby jsi měl vybrat jedno auto, jedno místo a plnou nádrž. Ty vole. No, viď. To je strašně těžká otázka. Já vím, no. Nikdo neřekl, že to bylo lehký, ale dneska. Jedno auto a potom by bylo ještě něco, nebo by to bylo jako poslední za mýho života? Ne, to ne, to jako... No, ne, počkej, to je důležitý. Protože já jsem ti říkal, že se pořád něco máš těšit. To pozor, jako na to. Pojďme říct, že prostě teď, kdyby jsi měl vybrat jako fakt, aby jsi užil víkend, tak jedno auto, jedno místo. Ještě bys žil potom. Kdyby to třeba bylo tak, že by to měla být poslední nádrž benzínu. Když bychom to formulovali podle tebe, že by to byla poslední nádrž benzínu. No, kdyby to byla poslední nádrž benzínu a poslední jízda, protože potom by zhasly, tak by to byla GT3. Ano. Jaká generace, ty jo? 997. S manuálem. Club Sport. Club Sport a Nordschleife. To se dá přebít jako velmi těžko. No. A poslední zhasne. A poslední zhasne. Asi tak, jako jo. Ale jinak... Se těším na spoustu společných zážitků, na spoustu skvělých svezení, které nás čekají, na spoustu lidí, který poznáme, na spoustu aut, který přijdou.
A nechci končit takhle by nostalgicky, ne, takže těšíme se na to, co bude. Já rozhodně souhlasím, věřím, že není všem dnům konec, co se týče těch benzínových výparů, nebo prostě týhletý náplně. My vám děkujeme za pozornost, tímto jsme vlastně ukončili první sérii Domos Car Talk a budeme se těšit zase příště. Mějte se fajn, díky Honzo. Já moc děkuju, zase jsem tady mohl být, bylo to super, tebe jsem moc rád viděl, kluky za kamerama moc zdravím, díky. A těším se na vás, na všechny u dalších dílů, protože Dominik to vede moc dobře, kluci to dělají dobře, víkendovky budou určitě strašně cool. To my děkujeme. Takže se těším. Tak jo, čau. Čau.